Oprašujeme pohádkovou klasiku, aneb děti čtou dětem. Základní a mateřská škola Jana Amose Komenského Vlčice. Josef Čapek, jak si pejsek s kočičkou dělali k svátku dort. Pohádku namluvil Tadeáš Erbert. Odborné vedení Anna Plovajková. Jak si pejsek s kočičkou dělali k svátku dort. Pejsek měl zítra svátek a kočička narození. Děti to věděli a chtěli pejska a kočičku nějak svátku a to narozená překvapit. Přemýšleli, co by pejskovi a kočičce dali nebo udělali. Pak si vzpomněli a řekli, víte co děti, uděláme pejskovi a kočičce svátku dort. Jak řekli, tak udělali. Vzali si na to formičku a uplácali pejskovi a kočičce v písku krásný dort. Navrhdali 5 pěkně bílých kamínků, to byly jako mandle a dort byl jako opravdový. Donesli ho kočičce a pejskovi, tu máte, přinesli jsme vám k svátku a k narozeninám dort. Je moc dobrý, můžete si ho celý sníst. Pejsek se kočičkou si dort vzali, dělali nad ním ňam, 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 ten je dobrý, ten se vám povedl a dělali, jako by ho jedli. Děkujeme vám, řekli dětem, takovýhle, dort jsme jak živi nejedli. Děti z toho měli radost a šli domů. Škoda, že pejskové a kočičky písek nejedí, řekl pejsek kočičce, když děti odešly. Takový krásný dort, to bych si nad něm nějak pochutnal. Jestli pak víš, že jsem nad ním dostal náramnou chuť na nějaký opravdický dort, ale musel by být opravdický, povídám. Taky jsem dostala chuť na opravdový dort, řekla kočička. Víš co, však když mám zítra narozeniny a ty svátek, měli bychom si nějaký dort udělat. Jenomže nevím, jak se takový dort dělá. To nic není, řekl pejsek. To je lehké, to já vím, jak se takový pravý dort dělá. To se do takového dortu dá všecko, co je k jídlu nejlepší. Všecko, co nejraději jíš a pak je ten dort nejlepší. Když tam dáš takových nejlepších jídel 5, tak je 5x dobrý. Když jich tam dáš 10, tak je potom 10x dobrý. Ale my si jich tam dáme 100 a budeme mít 100x dobrý dort. To je pravda, řekla kočička. Uděláme si takový nejlepší dort. Pejsek a kočička si vzali zástěry a pustili se do vaření. Vzali mouku, mlíčko a vajíčko a míchali to dohromady. Dort musí být sladký, řekla kočička a nasypala do toho cukr. A trochu slaný, taky řekl pejsek a dal tam sůl. A teď tam dáme máslo a zavařeninu, řekla kočička. Zavařeninu ne, tu ne, tu já nerad, povídal pejsek. Dáme tam místo zavařeniny sýreček, ten nám tu zera, tak tam dali několik sýrečků. Mně se zdá, že je málo mastný, řekla kočička. Musíme tam dát několik špekových kůží a oříšky. Abychom nezapomněli, řekl pejsek a nasypal tam kornout oříšku. Oříšky jsou dobré, schválila to kočička, ale měla by tam ještě také přijít okurka a dala tam okurku a kosti, volal pejsek. Musíme tam přece dát nějaké kosti. Tak do toho dortu dali hodně kostí. A přece nějakou myš, myš já tak tu zeráda, vzpomněla si kočička a dala do dortu 4 myši. Tak a teď několik burstů
hodně pepsových. To je něco pro mne, řekl pejsek a dal tam několik brstů. A teď to hlavní, povídala kočička, přece šlehanou smetanu tam musíme dát. Dali tam plný hrnec smetany a trochu cibule, řekl pejsek a dal tam cibuli a čokoládu, řekla kočička a přidala do toho čokoládu. A omáčku, napadlo pejskovi, i dali tam omáčku. Tak do toho dortu dávali a míchali všechno možné, dali tam i česnek a peps a namíchali tam sádlo a bombony, škvarky a skořici, krupičnou kaši a tvaroh, perník a ocet, kakao a velí, jednu hlavu z husy a hrozinky, inu všechno možné do toho dortu dali, jen chleba tam nedali, protože pejskové a kočičky chleba zrovna tuze moc rádi nejedli. Když to všechno smíchali a rozmíchali, byl z toho dort tak veliký, jako kolo uvozu. Panečku, to bude veliký dort, to se nějak najíme. Chválili si to a teď to dáme péci. Dali dort péci a těšili se na to, až bude upečený. Kouřilo se z toho, bublalo to, prskalo a syčelo, škvířilo se to, syčelo to a šla z toho pára. Smažilo se to a připalovalo, kypělo to a přetékalo a čmoudilo to, jako kdyby se staré hádry pálily. Když se jim dort zdál dost upečený, dali ho před dveře, aby vychladl. Víš co, řekla kočička pejskovi, a když byly ty děti tak hodné, že nám přinesli ten svůj dort, tak my je zaspo zveme na ten náš dort. Tak pojď, řekl pejsek, půjdeme ty děti pozvat. Vzali se za ručičky a šli ty děti pozvat. Děti byly zahrádce před domem a hráli si tam se kuličkami. Pejsek s kočičkou je pozvali na dort a chvíli si s nimi pohráli s kuličkami a potom ještě s míčem a trochu se kostkami. Ale zatím šel kolem toho dortu jeden zlý pes. A jak ten dort vychladal, zavonělo mu to do nosu všelijak. Ha, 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 pomyslil si ten zlý pes. Tady mě to nějak voní, to bude asi něco na můj zub. Čichal, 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 až se toho pejsku a kočičina dortu dočichal. Ha, ha, řekl, když se toho dortu dočichal. Tady to je, to si dám. A tak se ten zlý pes pustil do toho dortu, hltal a hltal, až mu v očích slzy stály, jak byl ten dort uvnitř ještě horký. Hltal, až se přitom několikrát zakuckal, hltal a hltal, až ho celý dohltal. Tak na to vypili ještě celou konev vody a odvali se pryč, když si pejsek a kočička s dětmi dost pohráli. Vzpomněli si na ten dort, tak se vzali všichni za ruce a šli se podívat, jestli už ten dort dost vychladl. Panečku, to si děti pochutnáte, řekli pejsek a kočička. To ani nevíte, co jsme tam všechno dobrého dali. Došli, dívají se a co to? Dort je pryč. Je mi neřekli pejsek s kočičkou. Dort je pryč, někdo nám jej vzal. Dívají se a dívají a vidí, tamhle pod keřem leží veliký zlý pes a tu se heká. Moc se tím dortem přejedl.
a teď je mu špatně. Ukrutně ho bolí v břiše. Toto bolí, toto bolí, naříkal ten zlý pes. To jsem si dal, co ono to bylo v tom dortu všechno namícháno, že z toho mám takové ukrutánské bolení. Heč, to máš z toho, řekl pejsek, měl z toho nechat, když dort nebyl tu. Víš, pejsku, já si z toho nic nedělám, že nám ten zlý pes snědl ten dort, řekla kočička. Třeba by nám po tom dortu také bylo špatně a svátek a narozeniny bychom měli zkažené. To je pravda, řekl pejsek. Jen ať naříká a heká, ten zlý pes, patří mu to. Ale já mám hlad, tuže bych jedl, ať je to, co je. Ale my doma docela nic k jídlu nemáme. Všechno jsme dali do toho dortu. A já na svůj svátek bych přece jen nechtěl mít hlad. Nic si z toho nedělejte, pejsku a kočičko, řekli děti. Pojďte k nám a my vám dáme od našeho oběda. Takže pejsek s kočičkou k dětem k obědu. Pojďte děti jíst, volala na ně už maminka a děti. A řekli, maminko, tady ten pejsek má svátek a kočička na rozeniny. Musíme jim také něco k obědu dát. Tak dali kočičce a pejskovi od oběda, dali jim polívečku a bylo také másíčko a bramborové knedlíčky a ještě kousek koláče od včerejška. Někde pro ně maminka vyšťárala kočičce a pejskovi. To tu se chutnalo, poděkovali dětem za oběd a šli spokojeně domů. To jsme se na náš svátek a naše narozeniny poměli. Libovali si takový dobrý oběd a ani trošičku nás podím brzíško nebolí. Došli domů a ten veliký zlý pes tam ještě v houšky hekal a naříkal. Oni šli po tom dobrém obědě spát a libovali si, jak se jim ten svátek a narozeniny přece jen nakonec vydařili a ten zlý pes potom jejich dortu hekal a naříkal v tom houšky ještě celých 14 dní.